Segety v posledních zápasech strašně trpíš, schytáváš hrozně moc ran. Posledně to bylo aspoň vykoupený tím vydřeným vítězstvím Hradci Králové, ale dneska tě ty rány bolej asi o trošku víc. No, tak po tom prohraném zápase určitě. Dneska se to bohužel odráželo ode mě tam kam neměl. Ten druhý gól, vlastně o hokejku do brány, to ani mě prostě trefilo, ani jsem nevěděl, že mě to trefilo teda, ale bohužel druhý nebo třetí gól, to jsem blokoval a odrazilo se to pod nás a de facto do prázdné brány, takže bohužel dneska se smutným koncem pro nás. No. Je to trochu narušení té vítězní série, tak jako vás vlastně Hradec Králové přestřílil, tak vy jste dneska přestřílili Liberec. Ne asi tak velkým rozdílem jako Hradec vás, ale přesto není to třeba, že si ten hokejový Bůh to dneska vzal trošku zpátky, protože v první třetině v Hradci vám to tam napadalo, dneska zase ne a ne to tam dotlačit. Jo, tak v tomhle ten zápas je v zásadě každý jiný. My jsme dneska samozřejmě se museli nutit víc do toho tlaku a do brány, z toho samozřejmě ta střelecká i optická převaha. Hradec samozřejmě musel dělat to samý v tom zápasu s Hradcem, takže říkám, z toho pak pramení ta převaha i střelecká, takže v tomhle ty zápasy byly jiný, jako jestli se dá bavit o nějaký spravedlnosti, nebo to bych asi neřešil. Každopádně škoda že ta série je u konce nějaká, nicméně jo, tak prostě je to zápas, který dneska nedopadl, ale zase další zápas začíná za 0-0 a já si myslím, že když budeme pokračovat v tom nastoleném trendu, který teďka nějakým způsobem od nového roku praktikujeme, tak v tom dalším zápase máme šanci na úspěch. Přestože to dneska nevyšlo, tak fanoušci věřili a hecovali vás do poslední vteřiny a byť prostě to dneska bylo bez bodu, tak ta podpora tam byla silná, tak co bys si vzkázal fanouškům? Určitě velký dík a poděkování. Samozřejmě cítíme jako v těch domácích zápasech, že jsou naším šestým hráčem a potřebujeme, takže říkám, i dneska to bylo určitě slyšet jako v ostatních zápasech, ale určitě je to super a jako pro nás podpora je to fantastický. Tak jedna osobní, ty seš za měsíc leden hráč s nejvíc vlastně, nebo s nejlepším Radegast indexem, ať už je to bloky střel, ať jsou to hity. Co na to říkáš, na to ocenění? Chápu, že po prohraném zápase se to asi hodnotí hůř, ale kde máš zelenou helmu? To nevím, kde mám zelenou helmu. Jsem po ní nějak ani nepátral popravdě, ale ono to spíš vyplývá z toho herního pojetí, jaký já mám a ten přínos pro tým, jaký asi bych měl mít, tak samozřejmě jsou tady hráči, který jsou tady, že jo, od nějaký práce, od řekněme nějaký kreativity, nějakých bodů a jsou tady hráči, kteří zase mají za úkol trošku jiné věci, takže to spíš vyplývá i z tady toho. To, že se to povedlo mně, je samozřejmě příjemný, já jsem rád, určitě bych byl jako lhář, kdyby řekl, že ne, ale ta obětavost a to nasazení je tam u všech kluků, takže to, že jsem to teď já, je samozřejmě hezký, ale říkám, vychází to z nás všech, si myslím, to nasazení a ta bojovnost.